Pavle, o tobě se ví, že jsi fantastický motivátor, mimo jiné. Tak jestli používáte v kabině úplně tu správnou motivaci, a já uvedu příklad Silvia Berlusconiho, což je bývalý majitel AC Milan, aktuálně majitel nováčka z Monzy, tak ten zhruba před 2 měsíci řekl, když porazíte nějakého silného soupeře, tak vám objednám do kabiny autobus plný prostitutek. A teď pozor. 14 kol, Monza 9x prohrála, pak Berlusconi tohle řekl. Od té doby 6 zápasů, ani 1 prohra, remíza s Fiorentinou, remíza s Interem Milan a pozor, včera vítězství na hřišti Juventusu Turín, takže autobus už je na cestě. No, by mohlo fungovat. Hele, těžká motivace, těžká reakce, jako no. Takhle veřejně říct, že... No on se toho nebál. On se toho nebál. Hele, jako, myslím si, že nápad to není špatnej. Nevím úplně, jak to pochopí rodiny ty hráčů. Ty rodiny jsou taky rádi, no určitě. Když je to takhle oficiální, ale... Ale my trenéři máme šatnu vedle. Tak třeba něco odpadne, no. Nevím, co chceš slyšet na tohle. No, ale Jirko... Tohle by mohlo fungovat všude, si myslíš? Vy se mi tady začínáte potit. Ne, já si myslím, že... Berlusconi to řekl. Když to říká Berlusconi, tak to musí fungovat. Ne, ne, myslím si, že my tam máme třeba... Nevím, vůbec. Ale jaká ta kultura v té Itálii asi je, no. Že? Takhle, jako, víš, jako... Víš? Motivační, jako, no. No. Miráji, chceš taky takovou otázku? Já si myslím, že to je skvělá motivace. Jo. Tak vás je v kapele kolik? Jakoby... My jsme jenom 4, no. Berlusconi nebyl. No, stačí tranzit. Stačí auto, normálně. To je karavan, jenom, to je jenom na karavan. Já si myslím, že my to posunem zase, no. Kuřata, sekaná, tataráček, no, guláš, nevím, no. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.